Já vás zdravím do našeho pokračování z našeho hraní na našem vaniláckém serveru. Jsem tady s přísavkou jako vždycky. Ahoj, ahoj. No a dneska se vrhneme na takovou speciální věc, kterou jsme tady vymysleli. Pomoh mi... A tím je moje stodola. Ne. Ne. Vymyslel to můj fanoušek a kamarád, s kterým hraju už delší dobu, nebo jsme hráli, udělat tuhle tu věc, kterou budeme dělat. A budeme dělat takovou stupnici fanoušků, vlastně vás. A bude asi tamhle na tom kopci, že jo, jsme říkali. No a na to se dneska vrhneme. Doufám, že to dneska doděláme, nebo to doděláme příštím díle, to se ještě uvidí, jak to stihneme. No a přísavka tady v offscreenu postavila nový barák, novou stodolu, nebo co to je. Místo těch dvou krabic, co tady byly, tak postavila takovouhle stodolu, je to hezčí než náš barák, takže to je smutný. A... No a tady dole jsou takhle krávy pěkně a tady nahoru jsou schody a tady jsou slepice. Co jsem dala zrní, jo? No, aby to vypadalo jako stodola pořádná. Tak to jo, kde seš? Dole. Hej, proč to po mně házíš? Dobrý. Já jsem přemýšlel, z čeho to uděláme, můžeme to ještě kdykoliv změnit samozřejmě. Bude to, mám představu, že to bude takový teploměr, kde vlastně jeden dílek bude představovat 10 fanoušků. Takže jelikož máme teďka něco přes 300 fanoušků, tak bychom to udělali 30 vysoký. A pomalu budeme přidělávat podle toho, jak budou přibývat fanoušci, no. To je jasná věc. Takže já z tady z Netherquartzu udělám... Tebe možná málo, no, toho quartzu, ale to je jedno, to si dojdem. Tak, quartzíček. A co ještě budeme potřebovat? My jsme mohli použít taky redstone na něco, bloky. Hele. Bloky na co? No na tohle, že jo, někam. Nevím, jak to tam využít. Možná by to bylo lepší udělat tu rtuť z toho redstoneu, jakoby. Víš? Tak něco řekni na to. No, tak... Omluv ty taky. Ty to uděláš podle sebe. No to není pravda. No to jo. Ne. Jsem si suverénně chtěl Optifinem přiblížit to sluníčko, jestli zapadá, pojď se vyspat nejdřív. Tak. No, nažene mě jak ovci. No, jinak to nejde. A z toho. Verča se vždycky stěžuje, že ji vůbec nenechám mluvit, což není pravda, ona prostě jenom nemluví a nechci se to přiznat. Ne. Jo. Kdyby si chtěla mluvit, tak normálně můžeš mluvit. Když jdu s klukama na TeamSpeaku, tak se normálně bavíme a mluví všichni, takže to vlastně není pravda, že bych nenechal nikomu. Ne. Zase nejsem Anselmo. Ne. Hej, ty vole, to mě mlátíš. Ježíš, tak kdy už to zajít? Kdyby to ale mohlo zajít. Hej, ty vole, to je nějaký... Co? Můžem si udělat koláč. Co zas? No, nepískej moc. Tak, jdeme na to. Jdeme na kupeček. Máš kupeček. Lopatku? Mám. A máš dvě? Ne. Já mám tři. To je fakt nutný, jo, hodně. Tak, já bych to tady trošku, tohle to bych no, tady zakosil. No ty vole. Čeká do schování jinou cestu a nejde se tam dostat. No, protože seš levoň. Musíš jít jinou cestu, abys tady jakoby byla rychlejš. Když je jasný, že tady stejně rychlejš nebudeš. Protože neumíš co? Pořádně skákat. Máš sekírku? Ne.
No, taky ne. Hlavně, že mám tři lopatky. No, to je důležitý. Ach, chichouvej, no toho kvarce 64, to je málo. No. Co? Nic. No proto. Tak. Tady pokosím stroma. No, tak už jsem pokosil jeden. Tak, tenhle ten kopec bych dal taky dopryč. Au. Lagi. Tak, to takhle zarovnáme. Chtěl by to atomika. Nevadil by. Ty jsi chtěla hrát vanilu, no? Tak. Já A když je atomika to mám. přesný umístění? No Tady, jo. nevím. No. Já bych tady ten kopec zarovnal třeba na tuhle úroveň. A tady bych to prostě postavil. Au. Ach jo. Máš jídlo. Jo. Nějaký. Ach jo. No jasně, vlastně jsem. No tak ty vole. Máš to kacet od zora. Proč? Jak to Kácen bude ve celý? vzduchu? Co bude ve vzduchu? Nic. No to máš pravdu, že nebude nic ve vzduchu. Tak, já bych to... Bude hlína. Já to tady začnu pomalinku. Co? Co? No dobrý, už jsem myslela, že jsem něco udělala. Nic. Radši. No. Tak. Tadadadadadadada. Zarovnáme to. No. No a vaším úkolem jako fanoušků bude samozřejmě to co nejrychleji zaplnit. Tak, abych už neměl kam stavit. Abys měl pořádný rektální teploměr, co? Přesně tak to potřebuješ, no. Ne. Ale jo. Já jsem zdravá, takže teploměr nepotřebuju nikam. Vždyť jsi říkala, že tě bolí v krku dneska, nebo co ti je. Na to nepotřebuju No, teploměr. tu potřebuješ, to je primárně na to teploměr. Jo, bez té sekery to je docela pomalu, Trochu. tak. No, dobroš. Tohle to vyměníme, to už je ta úroveň, jo. Se to kope, když je na to správný nástroj. Jasně. Teď mám Odflusni si tady. plný dutiny. No, proto potřebuješ ten teploměr, aby si... No, to je jasná věc. Tak. Já bych tady ještě to trošku rozšířil, asi. A tady bych to pomalinku udělal, no, asi. Kytičky tady nechaču. Tak. Udělal bych to, začal bych třeba takhle, nebo takhle. Já Bude jdu pro au. to sklíčko. No, spíš bys mohla au. Outko, děha. Co? Mohla by si to. Jakže jsem to dělal široký? Nevím. 3, 4, 5, to bude široký. Mám 3, 4, 5, přesně mi to vyjde. Že to bude takhle, akorát, že mi dojde kvarc, takže ještě dojdem pro kvarc. Já to říkala. No, tak dojdem pro kvarc.
Není problém. Ale proč to děláš takhle blízko toho? Čeho? No, aby se to... by to bylo vidět, že jo? Dobře, no. Tyvo. Fuj. Doufám, že se nezabiju. Nechceš pode mě hodit vodu? Nechceš, že? No tak já jdu pro kýbla. Haha, jsem tady nahoře. A zezadu tady udělám asi žebřík na to. Já jsem si říkal, že říkal. Takže bude jedna, druhý, třetí, jedna, druhá, dobrý. Kam chceš tu vodu? Kamkoliv, kam do ní doskočím. Teď jsem malem spadnul. No, někam jí hoď. Byli úplně k tomu? To je jedno, někam jí hoď. Ohoho, vzala si ji? Tak ty ji máš vzít na zpátek. Tak já jsem myslela, že tam budeš skákat víckrát. Ne, nebo tak jako to spíš jí můžeš dohodit na druhou stranu. Tam poteče zrovna přesně ta láva. Nebo nevím, jestli to neuděláme z toho redstone, no by to bylo totiž lepší možná. Redstone máme hodně, používat ho nebudem, takže to uděláme z redstone. Máš, i když, no to bychom pak nepotřebovali to sklo, ale. Ach jo. No, no tak, když ty, to by No nic tak to. dobrý, teď já nic No neříkám. to slyším, raz, dva, tři, čtyři. No Ach jo, to je hrozný s ní natáčet, to je strašný prostě. tak já za to nemůžu. Jak se dělá? Jo, on se dělá ze celého. Jo, to je klasický. Že nemáme redstone a nemáme quartz. Jak nemáme redstone? Nechala jsi tam ten? Tu vodu? Mám jít tady. Jo. Okej. Milky, dobře, no. Tu vodu máš u sebe. Děkuji. Prosím. Nemáte zač. Tak pro co mám jít? Můžeš jít pro kvarc. No ale zabijou mě tam. Tak to jsi lama. Pust mě dveře. Puste mě. No, proto. Se zase stmívá. Jsi nedrů? Ne, vybírám si krumpáč. No, my vlastně Fortune ještě nemáme, že jo? Já tam za tebou dorazím za chvíli. Kabuška. A to Slyšíš to? slyším. Mám velkou radost, že to můžu poslouchat. To je znamení, že jdu do nederu, že tam nemám co dělat. Tak. Takže takhle. A teď tady já vlastně, tady bude tohle, takže já tady můžu házet redstone bločky. Ten redstone tady vypadá hodně dobře. Vločky. Redstone vločky. Bylo redstone Vložky. vložky. Jo, ale ten redstone je lepší, protože my jsme tam chtěli původně dát lávu, ale Vypadá to líp i tady odsaď. ona se totiž hejbe, ta láva. Za prvý tohle je víc červenější a za druhý ta láva to může pěkně lagovat, protože láva prostě laguje, no. A Jo, ještě jo, jo, to. tady jdem se vyspat za Ještě chvíli. stupnici nějakou. No to jo, jako to je jasnačka, to uděláme, nevím vůbec z čeho teda. Ale potřebujeme ten quartz nějaký, no, ještě. Takže se teďka vyspíme, já si tady vyhážu věci, které nepotřebuju. Tak. No, krumpáče já mám. A vyhážu tady tohle, všechno to nepotřebuju. Jo, dřevo. Hele, došle nám místo v truhlách. Kde? No, na bloky. Tak, ještě žebříky přebejvají. Lopaty mám taky zbytečně dvě. Já tady tuhle tu rozbitou nechám, když no, to můžu vzít. To je jedno.
Luk, jo, tady mám tenhle ten nerozbitý a šípy máme jenom 11. Nejsou šípy v bordelčistce? No v té prostřední nahoře byly. Ne, právě, že tam nejsou, byly víc tady. To je jedno. Máme slepice a flint asi teda moc nemáme, ale flint máme, no, tak jdem těžit. Jídlo, kyblík, no to přežijem nějak, snad. Kyblík mám. No, je k ničemu nám, takže. Pro. Tak proč? Au. Ty vole, já nemám meč, kurva. No, tak jde po mně, tak. Hnedka mi tady naložil. Jo, ty jsou řadnice. 17, 14, minus 17, 14. Tak, a jdeme kvorcovat. Tam je vidím hnedka kvorc. Karu Tak na druhou stranu než ty, jo. můžeš, no. Tak. Doufám, že se najdeme, no. Doufám, že tu nezhoříme někde jak Jak minula. potupně. No, to taky. Tady to je už všechno vybraný. No, tam už zbyla, ne, totiž. Že zase kvorceme, jsme kvorcovali už minule, myslím. Ale tak kvorci je prostě teďka potřeba, no. Nedostatkový zboží. To je vždycky. A hlavně se těmi dobře expí, takže si můžeme pak hezky zase něco enchantnout. Nějaký krumpáček. Tak kde pak je ten hulvá, co tady na mě zase kňučí, nebo co to dělá? Já už ho slyším taky, hajzla. Jsou to hajzly, no. Tak. Chtěl by to Fortune, no. Na ten kvarc je to úplně ideální. Byl pan Skok. Tak, tady vezmeme Lowstone. 80 pěkně. Já 15. Mám papíry na spodek. Ale jenom ve hře, v reálu ještě ne. To je jasná věc. Tak, torčky jsem si samozřejmě nevzal, ale tak ono tady musí. Není potřeba, no. Tak, jdem pro ten glowstone tady někde. Kde on byl? Jo, tady. Hej, cože? Aha. To se mi to nějak seká. Nédr, no. Co bys chtěla od nédru? Je to nédr. Nedr nebo neger? Jseš ty, černá vdova. To je fakt sranda. K popukání. Tak, kolik máš toho kvorcu? Já málo. 38. Tak to máš ještě méně. No nevím, no, když tak to dotěžíme v screenu. Tady ještě. Nesebraný, teď ke mně. Tak, tady asi nic není. Ale ho, hezký. No dobrý, ještě jsem sem zašel. Jsem taky 15. No, už 18. A láva. To je v háji. Jseš mrtvej. Ne, jsem stačil uhnout. Ale dva kvorci jsem tam nechal. Neboť jsem No. musel. Takový hub tady.
Tak, nadlábnem se. No to je přísavka specialista. No ty taky. No to každý musí jíst, že jo, ale... Ale ne jak prase, jak ty. Já jenom křídně mě degustuju. No to určitě. Půl kila svíčkový. No u svíčkový se to nepočítá. No to se teda počítá úplně ne. Stejně. Jsem dvacítka. Obsahej se do nedrejsa. Tak určitě, no. Kvarci. O. Nechrochtej na mě. Tak, tady už kvorcík nevidím nikde, tamhle je. Musí se skáčem. Ty vole, už ho zase slyším, toho hajzla. OK, já bych to asi teďka nechal. Šel bych to dodělat. A... Jo, tady toho kvorc, teda kvorce. No glowstone, my teďka nepotřebujeme stejně. Nějaký kvorc jsem získal, ty máš taky nějaký. No už mám skoro stack. Já si myslím, že už budu mít, já mám dva stacky, no skoro. Hej, tady to je ale dobrý, tady to ještě vytěžíme, sem už se nemusím dostat. A toho glowstoneu tady, no to je bomba. To beru všechno. Tak. Je glowstone, ten se nám bude hodit. Kdybychom pak dělali nějaký lektvárky, nebo něco podobného. Uf. Tak. Ale já už jdu radši domů asi. Běž, já tady možná dodělám třicítku. Akorát teda. Nevím, jak trafím. Jsem čekal. Ale víš, ty jsi úřadnice. No, jedno bylo minus něco. A druhý bylo plus něco, viď? No. To je vlastně úplně v pohodě, jo. Já jsem 26. Jak bylo to Z-ko? Nevím. Bylo to plus minus 10, tak to už je jedno, že jo. No. Tam na pláni. No ty vole, já jsem zase ztracená. No to jsi furt. Ach jo. Ale jenom psychicky. No právě. Tohle je horší. Když tě vždycky najdu, tak... Tak, tady byl někde, jo, tady je kvarc. Tak jo, já si myslím, že... Dobrý. No. Bylo všechno. Bylo trapné. Tak, ještě tamhle to vemem. Já jsem 28,5, tak bych to rád dodělal, když už jsme tady, tak bych to v tom videu rád jen chantnul. To byl jenom jeden. Wow. Tak, tady už nic není asi. Tak doufám, že budeme mít štěstí, ještě na nějaký narazíme.
Logi, tady dobrý. Na letadlo doufám. Ani já to nejsem. Už se divil. Tak já se asi kopnu, teda naskáču. Okej. Okay. Tak, kvorcíku, kvorcíku. Hej. Tady nic, to už to asi vybraný. Ne, tady už je to vyčořené. Moc teď nevím, kudy se dostanu zpátky. Tudy no. Možná. Se potřebuji nadlábnout. Bych potřeboval udělat tu 29, teda tu 30. A vůbec tady na to nemám kvorc přichystaný. Tak já tady ještě zkusím zaběhnout, ale myslím, že tudy jsme přišli, jo. Takže tudy jdeme na zpátek. A ještě zkusíme nějaký vzít cestou. Někde. Ale tamhle, co to bylo, houba? Pigmeňátka, nekoukejte na mě. Tak zvoní pigmeň. Ale tady je super. Tak tady to nabereme, tu 30, doufám. A jo. Tak, už jsem 30. Ou, oh, teď jsem rád, že jsem nespadl do lávy. Jsem se někam prokopal. Tak, jdeme domů, jdeme domů, jdeme domů. Kouknu se, jak no, ho nahráváme. Taky. No a ty jsi to nenašla ještě? Tyvo. Taky dobrý. Já jsem zase dostal někam úplně pryč. Tak, já chci sem. Ty už jsi u toho portálu. Ne. Já teďka se začínám vracet teprve. Ale aspoň vím kudy, no. No. Přibližně teda. Co pak? Ty vole. Co? Už po mně jde svině. Já se bojím. To já taky se bojím. Pak jim budu ženský říkat, že mají stejný orientační smysl. Já jsem u portálu. A jaký má souřadnice? Má souřadnice. Minus 15 je xová a zová je 14. A ypsilonová? 67. Hej, on tady je nade mnou. Já si tady odložím věci doma. Nechám tu krumpáče, můžu tam pro tebe dojít. A když se snad jako tam dojdeš, ne? No tak když je u mě ten hajzel. No a co? Tak je u tebe, no. Jako... No a střílí na mě. No a co? Tak to je jasný, že po tobě bude střílet, že se na tebe nebude jenom koukat, že jo? A jak jsi daleko? Xová 44, zatová 265. No. Silk touch, já mám silk touch, máme silk touch, oh yeah. Takže super, můžeme si pak dojít pro diamanty. Tak, já tam jdu zachránit tu přísavku, jinak mi to klepne. Ach jo, jo, ten teploměr by vypadá dobře, možná by to chtěl ještě o jeden rozšířit. Tak, luk. Tak kde seš? To mě zajímalo, co jsi žil tam podle mě? Na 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 na! Kolože seš? Jakže jsou ty souřadnice?
Nevím, už jsem teďka odběh kus. Minus 12, 12 nic, tak nějak, jo. No, minus 12. No, a zetová je plus 17, nebo něco takového. A kde seš? Tak já tě chci najít, ale. 64, 230. 64. Ty jsi zase na tom samém místě, jak předtím, ty jo, skoro. Akorát ještě dál. Jsi určitě ty, jak tady stavíš z toho koblu ty, ne? Ty se tak hnusíš tady, to je strašný. Kdeže seš? Počkej. Už možná. Ty vole, Tak já jdu domů, jestli teda už trefíš. no, já nevím, jestli Jak trefím. nevím, tak jako když jsem ti řekl souřadnice, tak prostě na ně běž, ne? No tak snažím se. No, já tady pobíhám úplně v klidu, ty jo. Nevím, kde seš, no. Jdu domů postavit to. Bouřka, no, zase. A kde mám ty gásty? Tak, já jdu přeměnit ten kvarc. Vemu si, vyspím si, jo, nevyspím se. Nechceš se odpojit na chvíli? Počkej. No. Můžu? No. Tak, já se teď lábnu. Vemu si svůj kvarc, který jsem natěžil. Tak, aspoň máme Silk Touch, to je celkem fajn. Na diamanty můžeme rovnou vykopávat. Tak. Že máme další skoro tak, vezmeme ty dřeva, vezmeme redstone bloky a jdeme na to. Asi málo redstone bloků. Hele, Enderman. Bys jsi měl nějaká, nevím, jako. Ježišmarja, to je bordel. Pro boha. Boha jeho. No já za to nemůžu. No, tak to je jako jasný, že jo, ale. Jestli si teda najdou pro tebe zase. No, tak. Tak, jdeme to zvětšit. To Verča ráda dělá. No. Tak. Yes, vidím portál. No, to jsi velký frajer. Ty vole, už po mně jde ten hajzo. No tak to neodbouchni, nebo jsme v ryti. Ty tam ještě nevylezu. Je? Jemu to vyjde. Tak, OK. Ne, Ty se. já jsem se netrefil do té vody, no. Ale mám tady tak a půl toho. No, tak to předělej na bloky. To já měl skoro stack bloků, dím. No tak ty. Tak, hlavně mi tady nepřijď vyčořit ty věci moje. Hala, No. jak se dělá ten blok? Dáš čtyři kolem sebe. Kde mám spodek? No, ze všech to mám udělat, jo. Jo. Mně chybí kalhotky. Chceš počít mý? Ne. Jo, tady jsou ještě. Už mám kalhotky, dobrý. Chceš to Tak. přenést, ty kvarce? No, tak můžeš, no. A redstoneový bloky ještě vyrob. Ach jo. Co? Ta Bomby. bouřka. Já ti dám bouřku, ti schoří límec. Tak jak to máme vysoký? Máme z Y, máme 105. Budeš počítat, jo? Mě se teď trefím.
A kolik Tak. chceš těch redstoneů? 78. Hele, to už vychází skoro. No. Redstone, udělej to třeba ze 4 staků. Nejlépe.